radujte se tvorové, že můžete žít. Čmeldo, podívej! Zase pučmelou. Čmeldo, já bych ho nejradši... Co? No. No, toto já taky, Brundo, jenže máme smůlu, on je větší. Pakže z cepy nosí štěstí. Až tohle uvidí maminka, do čeho budeme sbírat? No tady bych já, no tak, ale víš co, my musíme do světa, bráško. Co? Až do světa? No jasně, tam je džbánku. Tak víš co, tak poleď, no pojď, no Pane. Pojď. Já, hele, koukej, ten je, viď? No jo, ale moc velikej. Ahoj, strašáku. Nazdár. Nestůj tady, pojď se taky schovat. Teda, bráško. No, co? Bráško. No. Dneska si do toho světa nedoletíme. A přistáváme. Podívej, konečně máme střechu nad hlavou. No jo, moc velká sice není, ale aspoň pod ní neprší. A navíc přestalo. No jo, víš, že jo. Brundo, Brundo, vstávej! Co je? Tiše, poslouchej, tiše. Co je? Ale prosím tě, něco se ti zdálo, spí. Ne, pomoc! Strašidlo! Strašidlo! Pomoc! Jo! Já. Prchejme! Lejka to sežere. Žeru, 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 upředu se deru, každé vlákno textilní, velice mě posilní. Ráno vypadalo všechno veselý. Jaké pak strašidlo, to se nám jenom zdálo. Ale Čmelda objevil jednu malou, vykousanou dírku. Já, hele, tady uteklo strašidlo. Ba ne, to spíš uteklo klobouku v oko. Víš, jako na punčoše prchají. My bysme měli tu dírku zalátat. To je slovo, viď? No to zalátat. Je, to je hezký. Já skočím pavoukům pro ně. Čmeldo, no. Nebudeš se tu bát? Ne, já se bojím jenom v noci. No tak já jsem zpátky, než napočítáš. Do kolika umíš? No do kolika? Do pěti. No, tak než napočítáš, do pěti. Jo. Počítej. Tak já tak ti jedna, dvě, tři. Jsou, potom je čtyři, pět. Já pět. Já. Teda, co to bylo? No to byl asi zase ten hladovej duch. Teda, ten je příšerně nebezpečný, děsně chručí, prchejme! Já prchám. Žeru, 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 upředu se deru, každé vlákno textilní, velice mě posilní. Hola, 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 tady mládě mola, s neúnavnou sanicí pokračuji v hranici. Bravo, aplaus. Hele, znáš ho, kdo to je? Nevím. Nikdy jsem ho neviděl. Hej, hej, halo, ty. Halo. Ty. Halo, no ty, motýle. A, dobrý den. Pojď se taky schovat, ještě se k nám vejdeš. Podívej, tam, kde sedíš, tam kráčí o život. O, to mi nevadí, na to jsem zvyklý. Mne stále někdo pronásleduje. No, jak chceš, ale slyšel jsi tu písničku, ne? Moc krásná.
Má děťátka jsou u vás spokojená. Díky, díky, díky. Hele, ten motýl to nemá v hlavě v pořádku. Možná, že se ta nějakou omamnou kytku. Ťuk, ťuk, baculáčku, papulko. Vylezte, nebojte se, to jsem já, taťka. Tati, máme hlad. Je, já bych jet. Velký hlad. Hola, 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 tady mládě mola, s neúnavnou sanicí pokračuji v žhanici. To rád slyším. Tak se nedejte rušit a hezky popijte. Pa, pa, pa. To jsou papulky, co? Rostou jako z vody. Víte, my moly to nemáme lehké. Stále nás všichni honí. Ale z nich budou chlapíci. Je, a my mysleli, že je to strašidlo. A on je to takový starý, dobrý mol, že? No, a báli jsme se. Vždyť to jsou taková roztomilá mrňata. Však oni vám ukážou, co dovedou. Poroučím se. Co to? Že se poroučí. My se vám taky poroučím se. Haló? Lapeme, lapeme do světa, vzdálenosti se nám krátí. No podívejme se, klobouk. No tak ten by se mě akorát hodil do mé garderoby, jako něco na hlavu pokrývka. No, dovaj! No, co to je? Je to možný? On koušete hryzací klobouk. No, to je příšerná záležitost. Nesahej na něj, pučmeloude, co si to dovoluješ? Mecho, to je náš klobouk, my jsme si ho našli. Ale, a od kdy třeba například nosí čmeláci klobouky? Že nám nebylo hlášeno. Ostatně, tenhle by vám byl velký. No, podívejte se, mě sluší. Náramně. To bych neřekl. To já taky ne. A tak, než se Čmelda s Brumdou vydali na další putování, přečkali tu největší nepohodu pod pučmeloudovým deštníkem. Za to pučmeloud si klobouku dlouho neužil. No, co to je? Co to má znamen? No, prosím, ležte ode mě, ležte to. No, to je nějaké bílé pápět? Ležte, to jsou zhlukovací skupiny, které můžu vás požádat o odlet. Prosím, prchy, ležte ode mě, nebo já se rozčílím na starý kolena.